Zdravím, chtěl bych vás tímto srdečně přivítat u dnešní audioknižní ukázky. Pokud se vám zalíbí, nechte like, odběr, koment. Pokud ne, tak dislike a hejt v komentářích. V popisku videa bude odkaz na knihu a dále na náš Instagram a Spotify. A teď si nerušeně užijte ukázku. Žijí mezi námi, známe je z televize, z rozhlasu a z novin. Mluvčí. Ale na toho v hromadných sdělovacích prostředcích nenarazíme. Pan mluvčí totiž příliš nemluví. Pan mluvčí pouze vyřizuje vzkazy. A když s tím začne, slunce skryje tvář a pohřební služby přecházejí na dvojsměnný provoz. Trojsměnný. Říká se, že vám v posledním zlomku vteřiny proletí před očima celý život. To zas nezní tak nezajímavě. Potom ale nechápu, proč zrovna mě prolétá před očima největší průser mého života. Smolař až do konce. Slunce se chýlilo k západu po kýčovité azurovém oceánu. Tančily zlaté odlesky. Na obzoru plula loď s bílou plachtou a ve vzduchu voněla myrta a cypriše a borovice. Trpká vůně smůly, prohřátá celodenním žárem. Napil jsem se Martiny a rozpousl velkou zelenou olivu. Středomoří je nádherné. Alice dojídala dortík a stříbrná žlička cinkla o porcelán. Zajímavé. V jednom kuse se cpe sladkým a vůbec netloustne. Další dlouhý líný den, kdy se dlouhá snídaně zvolna přelila do dlouhého oběda, který si zvolna přelil do dlouhé odpolední siesty. A ta do nejdelšího večerního Martiny. Bylo k páté a stíny začínaly fialovět. Předomoří je nádherné, ale po půl roce plachtění, surfování, potápění, slunění a rybaření, a co já vím čeho ještě, vám zbude jen to Martiny a kýčovité západy slunce. Kdybych měl pistoli a o dvě Martiny víc, pokusil bych se ho sestřelit. Myslím slunce. Tichý hlas číšníka. Zda mi něco neschází. Kdybych mu řekl o tu pistoli, okamžitě ji donese. Noční hrátky s Alicí jsou pořád fajn. Ale to si šetřím až na noc. Aspoň na něco se ještě můžu těšit. Už nejsem mluvčí, už nemám práci v distribuované bance. A lovecké výpravy už jsou stejná nuda, jako sedět na luxusní terase luxusního hotelu, obehnaného luxusní zdí, pít luxusní martiny a dívat se na luxusní západ slunce a luxusní fialové stíny. Dopil jsem si martiny a číšník mi okamžitě přinesl šesté, nebo sedmé, ale hezky s pěti velkými zelenými olivami. Jak to mám rád. Poslední zábavný lov byl na Bin Ládina. Co dál? Husajn? Nuda. Jen jsem si přitom zasmál nad vzpomínkou, jak kdysi amíci chytili jeho dvojníka a jak ho nechali pověsit. Přesně vím, kde je vypreperovaná hlava pravého Sadáma. Navíc jsme s Alicí strašně k uzoufání bohatí a já nesmím do Evropy. Africká strana Středomoří je taky hezká. Byla. Bývala. Co kdybych si o tu pistoli přece jen řekl a místo slunce si vystřelil mozek? Třeba uchem? Třeba by to bylo aspoň trochu zábavné. Aspoň malou chvilku. Alice znovu cinkla žličkou o talířek. Na horní rtu měla malý kousek šlehačky. Podívala se mi do očí a pomalu si ho olízla. Vzdychl jsem a plán s pistolí odložil. Zítra je také den. Když mi číšník donesl sedmé nebo osmé Martiny, oceán vypadal jako pozlacená deska rozetepaná do jemných krajek a fialová barva stínu se začínala tetelit tajemstvím. Já jsem začínal znovu přemýšlet o pistoli, protože mi začínalo být špatně. Ne z těch 30 nebo 35 velkých zelených oliv, které jsem měl za sebou, ani z těch pěti, které jsem měl před sebou, ale z těch tetelivých fialových tajemství. A přesně tehdy mi zavibroval telefon. Byl to ten telefon. Ten s téměř věčným palivovým článkem. Ten, který mi dal zákazník. Náš nejlepší. Můžu ho odmítnout. Jistě, můžu odmítnout kohokoliv, ale nuda při stopování uprchlých diktátorů, masových vrahů a mezinárodních arciteroristů bude určitě zábavnější, než nuda luxusních teras, pozlacených desek a fialových stínů. A hlavně tetelivých tajemství. Seděli jsme v těžkých, možná 300 let starých křeslech v krbu, praskalo bukové poleno a vzduch voněl dýmkovým tabákem, vyráběným kdesi daleko, jen a jen pro tento dům, jen a jen pro tohoto muže. Krom tabáku a věkovitého koženého čalounění ve vzduchu vonělo i bohatství. Ne směšných 150 milionů dolarů, co jsme našetřili my s Alicí,
ale opravdové bohatství. Bohatství, které se narodilo někde na začátku 16. století a do dnešního dne jen rostlo a košatilo. Zákazník dokončil rituál zapalováním dýmky. To už nám komoří nalil skotskou whisky, kterou vyrábějí sice velmi blízko, ale opět jen pro tento dům a jen pro tohoto muže. I když dům, podíval jsem se okenními tabulkami zalitými v olovu, je to hrad a vypadá staře. Se všemi těmi mechy a lišejníky a stíněnými zákoutími a drolícími se hradbami musí být nesmírně nákladné udržovat tento důstojný věkovitý vzhled. Alice, Janej, jsem v skutku rád, že jste přijali mé pozvání, řekl zákazník. Když za komorníkem zapadly dveře a když nenápadným tlačítkem zapnul elektronickou rušičku zabudovanou v obrovském psacím stole. Jeho předkové, skočtí korzáři, na onom stole jistě podepisovali glejty zavinuté v kožených pouzdrech a studovali tajné mapy námořních cest. On měl desku úplně prázdnou. Vzpomněl jsem si, když jsem tu byl poprvé, že jsem přemýšlel, zda by na ní nedokázal přistát ultralight. To jsem byl ale ještě mluvčí. Rada vlastníků distribuované banky mě tehdy poslala, abych vyslyšel přání jednoho z našich nejváženějších klientů. Pane, obaj jsme kývli. Energicky klepl troubelí. Mám toho hodně na srdci, takže se nebudeme zdržovat formalitami. Máčkl další nenápadné tlačítko a knihovna za ním se složila jako harmonika. Za knihovnou byl prostor minimálně stejný jako gigantická pracovna, ve které jsme seděli. Před stoly zavalenými papíry, knihami, manuskripty a notebooky stal vysoký holohlavý mnich, zlatý kříž na prsou a ruce za zády. 35 černá kutna a široká ramena. To je padre. Tuše ho představil zákazník. Johanita, maltéský rytíř. Alice, Jane, pozdravil řádový bratr. Na první pohled jsem poznal, že to není obyčejný muž. Klenuté čelo, černé oči zářící inteligencí, ostrá tvář lidí, kteří nikdy neprohrávají. Jeho angličtina měla lehký jižní přízvuk. Padre, zdravím, kolik Nobelových cen už máte? Jen se usmál. Nepráhnu po žádných cenách, sloužím pouze našemu pánu. Zvedl dlaně a teď se usmál, až se mu zaleskly zuby. Žádný služebník páně nepotřebuje tak nadpřirozeně dokonalý chrup, až moc nadpřirozeně, aby byl od Boha. Vida, malá ješitnost, velká potřeba peněz. I tentokrát bych si s vámi totiž rád domluvil lov, řekl zákazník. Ale tentokrát by to bylo trochu jinak. Napl se whisky a vyfoukl dým. Pokusil se o kroužek, nepovedlo se. Tak se trochu zamračil. Významné odmlky mu vždycky šly. Tentokrát byste nestopovali a nenavedli mě k cíli. Tentokrát bych byl rád, kdybyste mi dělali něco jako doprovod, či strážce, nebo průvodce. Tentokrát bude stopovat on, píchl dýmkou přes rameno a padre se lehce uklonil. Pojďte mezi nás, bratře, a vysvětlete jim to. Od vás to přijmou spíš. Zákazník se usmál a mě zamrazilo. Bylo to ale příjemné zamrazení. Už cesta do Skotska byla příjemná. Mám tuhle drsnou zelenou zemi rád a skotská whisky je rychlejší než Martie. Napil jsem se. A tahle je navíc výborná. Padre se postavil ke kratší stěně zákazníkova stolu, takže jsme museli pootočit hlavy. Takže zákazník mohl nerušeně sledovat, jak se tváříme. Jak začít? Začal mnich řečnickou otázkou. Podle mě to je učitel, nebo spíš pokud si Vatikán skutečně vychovává vlastní zabijáky, učitel zabijáků. Nebo ještě něco horšího, lepšího. Znovu jsem se napil a on začal. Víte, jak Heinrich Schliemann objevil Troju? Troja nakrčila Alice čelo. Brad Pitt i mnich nakrčil čelo. Značně nespokojeně, zřetelně nemá rád, když mu někdo uskakuje od tématu. I zákazník nakrčil čelo. Jak chtěl něco říct, zakuckal se a z něj vylétl oblak modrého dýmu. Zamával rukou, dusivě zakašlal a znovu zamával. Promiňte, další zakašlání a hlasitý nádech. Obávám se, že vám... že vám nerozumím, Alice. Ne, slečno Alice, nepůjdeme střílet pana Pitta. I když by si to možná zasloužil. Troja je, Sire Henry, krom starobylého města i film, ve které pan Pitt účinkuje. A nyní, kdybyste dovolil, tak bych rád... Padre si významně pohladil holou hlavu a vrhl na Alici přísný pohled. A ještě jeden. A pak mentorsky zvedl prst. Předpokládám tedy, že odpověď je ne, že nevíte. Jak Heinrich Schliemann objevil Troju. Volný rukáv mu sklouzl k lokti a na předloktí zahrály svaly. Musí cvičit stejně tvrdě jako my. Další přísný pohled, ale tentokrát ho žádná nevhodná poznámka nepřerušila. Začalo to vlastně Homérem, Iladou a Odysseou. Všichni tyto eposy považovali za báje. Za literární fikci, vše o trojské válce, o Odysseovi, Achilleovi i o samotné Troji. Nicméně, padre významně píchl vztyčeným prstem, Heinrich Schliemann
Snad proto, že byl Němec. Považoval Homérovi texty za, řekněme, turistického průvodce. Prst tentokrát bodl do stolní desky. Takže milý Heinrich Schliemann odjel do dnešního Turecka, kde vykopal Troju. Přesně takovou, jaký Homér popsal. I padre mu jdou významné odmlky moc hezky. Zajímavé, řekl Alice snaživě, asi proto, že nepojedeme střílet božského breda. Já jen doufal, že nevyfasujeme motičku a letenky do Turecka. Teď to přijde. Troubel ukázala na mnicha. Díky, sire Henry. Padre si skromně odkašlal, ale tvářil se jakkoliv, jen ne skromně. I já jsem si přečetl i později detailně prostudoval jedno klasické dílo. Dílo, které do té doby také všichni považovali za pouhou literární fikci. Druhou rukou, tou, kterou nepodal do tabákového dýmu, sáhl do kapsáře. Kutny a vytáhl nevelkou knihu. Dramaticky položil na stůl a přes celou desku poslal před nás. Na ohmatané vazbě bylo zlatým písmen vyraženo. Dante Alighieri. Peklo. Nerozumím. Nikoliv, starý brachu, rozumíte velmi dobře. Jen odmítáte uvěřit, řekl zákazník a záře roztahované dýmky mu rudě nasvětlila nos a obočí. Máte pravdu, napil jsem se, odmítám uvěřit, znovu jsem se napil. Opřel se a napil se ještě jedno. Byť jen kvůli téhle jediné skleničce whisky se mělo cenu letět a riskovat střet s pražskými upíry. Navíc, Skotsko je opravdu nádherné a třeba by mi upíři mohli navždy zbavit problémů s fialovými stíny, tetelivými tajemstvími a šílenými lidmi. Alice se usmívala, jako se vždy usmívají dobře vychované mladé ženy, když někdo řekne nebo udělá něco společensky nevhodného. Osobně silně nesnáším, když se tak usmívá na mě. Teď jsem to schoval. Na mnicha to nemělo sebemenší vliv. Čekal jsem to, sire Henry, prosím. Nad stolní desku vyjela plochá klávesnice. Pěstaté prsty s dokonalou manikúrou zatančily, starobylé závěsy se zatáhly a ze stropu sjelo projekční plát. Jen jsem doufal, že nám nevzpustí dějiny turecké archeologie, nebo Troju. Za čtvrt hodiny se závěsy opět roztáhly a pokud jsem byl bledý jako Alice, byl jsem opravdu bledý. Ošklivé, že? Jak se to pro boha natočili? Automatické robotické letadélko. Moje konstrukce, řekl padre a zase s tou skromnost. A moje peníze, zazubil se zákazník. Ale berte to také z té lepší stránky, není tam Kerberos. Dobře, lepší stránka, zvedl jsem skleničku, podíval se na zbytek zlatohnědé tekutiny a zase ji položil. Dobře, lepší stránka, ano, připustím-li, že peklo opravdu existuje a že se do něj dá prolétnout autonomním robotickým letadélkem. Proč? Proč jsem tady já? Proč je tady ona? Proč jsme tady my? Jak jsem říkal, řekl zákazník, kvůli lovu. Lov? V pekle? Na koho pro boha? Řekla Alice. Proč hledat cíle malé, když ty velké přehlédnout nelze? Zadeklamoval zákazník, naklonil se v křesle a oči mu zasvítily. Je jen jeden, který mě zajímá. Je jeden, kterého chci v nitkovém kříži. Sám Lucifer. Bylo ticho. Počkejte, zvedla hlas Alice. To se tu vážně bavíme o tom, že si zbalíme plnou polní, navlíkneme maskáče a půjdeme střílet čarty? Čarty? Na absurditou své věty hlasitě vyprskla. Promiňte, nechci se smát, ale... Dobře, že jste o tom maskované oblečení zmínila, řekl padre, trochu koženě, a na jeho tváři nebyla po úsměvu stopa. Nejsou to čerti, ale démoni. A sám Lucifer je anděl, padlý sice, ale anděl. Zatímco mluvil, přitáhl zpoza paravánu v místnost za knihovnou velký hák na kolečkách. Vypadalo to jako chromovaná šibenice a visela na tom šedohnědá kombinéza. Prokleslená spletí bělavých kořenů. Je to sice jen prototyp, ale jako důkaz, že to myslím vážně, to snad... On to myslí vážně, otočila se na mě Alice a mluvila, jako bychom byli sami. Oni to myslí vážně, opravila se. Usmál jsem se na ní. A ty už taky. Padre, chci vědět všechno, řekl jsem. Zákazník se hlasitě rozesmál. Celý Dantův text se jmenuje Božská komedie a je to pro dnešního čtenáře docela komplikovaná básnická skladba. Peklo je její nejlepší část. Zhusta je vydáváno samostatně a myslel jsem sice všechno, padre, ale ne všechno, jako úplně všechno. Literární rozbory například myslel jsem spíš ono všechno typu praktické všechno. Padre se poprvé hluboce zamračil. Jak myslíte? Prostě studoval jsem peklo 12 let, studoval jsem originální prameny, žil léta v Itálii, studoval jsem tajné vatikánské archivy a pronikal Dantovými šiframi a spletitými metaforami, které se tváří jako jiné, daleko jednodušší metafory.
Hledal jsem náznaky. Dobře, povzdechlo si. Objevil jsem kudy a jak a tehdy, lehce se uklonil zákazníkovi, jsem zjistil, že potřebuji daleko víc prostředků, než mám k dispozici, tak jsem se seznámil se sirem Henrym. Byť každý máme jiný důvod, sdílíme cíl. Ano, řekl jsem, vážně mě zajímalo, jaký cíl může sledovat fyzicky trénovaný řadový bratr se super drahým chrupem a nelidsky inteligentníma očima. Přesněji, jaký cíl může sledovat návštěvou pekla. Pokud lidem ukážete infermo, zabijete víru, ne? Padre se jen neproniknutelně usmál. Raději přejdeme k o něm praktickým detailům. Pojďte, prosím, mám to schované. Prošli jsme do druhé místnosti. Sir Henry zatáhl knihovnu, i z druhé strany je to knihovna. Nastoupil jsem do výtahu s kódovým ovládáním a sjeli jsme někam do temného podzemí. Batmanova jeskyně, rozhlédla se Alice. Možná trochu lepší, není-liž pravda, řekl Sir Henry. Velký sál s vysokou lomenou klenbou a osmi kamennými sloupy byl zajímavý sám o sobě. Několik stolních lamp vytínalo přítmé žluté kruhy a dávalo mu onu správnou dámku tajemství a high-tech atmosféry. U zdi stály dvě černé dvoumetrové skříně zatraceně výkonných počítačů, nějaké IBM, které ještě nepotřebuje klimatizaci a jehož chlazení přitom nehučí jako tryskáč. Svazky kabelů vyvěrající z podlahy pod dlouhými stoly tlumené zářící displeje, nezářící kávovary, hrnečky s tuškami, hrnečky s logrem, pokreslené tabule, hory počmáraných papíru, závěsy na mapy, prastaré nadmíru roztomilé dřevěné kartotéky. Tohle vás bude zajímat asi první, řekl Henry. Zatímco my s Alicí jsme se stálem docela ohromně rozhlíželi, odešel k velkému trezoru vpravo u stěny. Otevřel ho a položil do kruhu světla na nejbližší stolek zbraň. Stará dobrá P90 má oblíbená. Přejel jsem prstem po plastové pažbě. Ano, váš vkus mě značně ovlivnil, uznávám, ale tahle není tak úplně stará dobrá, natož obyčejná. Elektronický tlumič vidím. Máte opravdu skvělé styky, Sire Henry, řekl jsem. Technika není to hlavní, co tu zbraň dělá výjimečnou, řekl Padre. Tady vycvakal průhledný zásobník. Pod ním, kolem otvoru, který procházejí náboje, byl vsazen zlatý kříž. To zlato je z jedné věci, co byla původně v bazilice svatého Petra ve Vatikánu. Nestratil se jim tam nedávno nějaký kalich, či co? Nakrčil jsem čelo. Byly toho plné zprávy. Mělo to něco s prvními apoštoly, prý se z toho mohl dotknout i sám Ježíš. Sir Henry se cudně usmál. Je pravda, že ne všechny postupy Sira Henryho schvaluji, řekl upjatě Padre, ale účel světí prostředky, že? Jak výsostně křesťanské přísloví, řekla Alice, a Padre se na ní nepodíval moc přátelsky. Každý náboj je tak vlastně požehnán průchodem skrz kříž. Když už jsme u nábojů, projektily jsem nechával vyrobit přímo v Belgii, u FN, trochu starého stříbra a trochu ochuzeného uranu, trochu experimentální vojenské trhaviny a trochu toho a trochu onoho. Jsou velmi, velmi drahé, ale dosáhli jsme, řekněme, inteligentního účinku. Tenké pancíře probíjí kineticky a explodují uvnitř. Tlusté prošlehnou paprskem vysokoteplotní plazmy. Ano, v každé je miniaturní akcelerometrický čip. V měkkém pro změnu začnou příčně rotovat a vybuchnou až po určitém zpomalení. Pro živé cíle naprosto devastující. V pláštích těch nábojů je rozstavený autentický hřeb, kterým byl Ježíš přibit na kříž, řekl syn Henry. V Izraeli je na prodej všechno, když máte dost peněz. Pokrčil rameny na můj tázavý pohled. Kolik těch patron máte? Máme, opravil jsem se. 10 000 pro jistotu, řekl Padre. Takže je to taková hřebová homeopatie, doplnil svou křesťanskou informaci Sir Henry. To bude mít granáty, které budou hostie, řekla Alice. A vida, výborný nápad, slečno, opravdu výborný, pořád jsem přemýšlel, Padre nedořekl. Vytáhl z kutny PDAčko a napsal si poznámku. Pořád jsem nevěděl, co do nich dát. Hostie, tak se to nabízí, až jsem je přehlédl, zvedl oči k zákazníkovi. Zařídím, aby byly požehnané od papeže. Jistě, jako jsou od něj požehnány všechny věci, co bereme sebou. I tohle ukázal se na P90 a on kývl. Jak jste to dokázal, tak slepý zas není a v mládí byl u Hitlerjungen. Zbraň by určitě poznal. Jsem velký mecenáš a občas posílám značné zásilky potravin přes římské dobročinné organizace. Tak si svatý otec občas rád zajede trochu zažehnat. Po 75, která měla stejné úpravy jako P90, včetně elektronického tlumiče, vatikánského násobiče účinku a zvýšené odolnosti proti špatnému zacházení a vysokým teplotám, a na noži, oblíbený Falkwin A1 s žáru vzdorou rukojetí, došlo na oblečení. Tohle je doposud vytáhl Padre relativně silné,
Měkké, ale elastické ribano. Druhá vrstva odsává pot a izoluje a 10 vteřin snese 1200 stupňů Celsia. Nechtěl bych zrovna v tomhle 10 vteřin snášet 1200 stupňů Celsia, řekl jsem. To říkám jen pro zajímavost. Máme celkem 5 vrstev. Tahle je nejspodnější, krom spodního prádla samozřejmě tak, abyste věděli, co vydrží už ona. Aha, řekla Alice a dívala se na sadu jistě stejného žáru vzdorných podprsenek. Vaše číslo, řekl docela zbytečně Sir Henry. Odkašlal si padre. Prototyp z NASA, tady nejen ty, zatočil rukou. Znovu si odkašlal a rychle pokračoval. Je to vynikající tepelný izolant. Pokud byste zadrželi dech, v tom rybanu by se dalo lehnout do tekuté oceli těsně pod odpych vysoké pece. Krátce lehnout. V patřičných botách a s něčím patřičně na hlavě a rukou samozřejmě. Samozřejmě, zkoušeli jste to? Já osobně ne, ale ano, zkoušeli, řekl Sir Henry. Kdo byl ten přítel žehu, řekla Alice. Stojí vedle vás, Sir Henry se podíval na padreho. Víra v Boha se důvěrou moderní technologii nevylučuje, mnich pokrčil rameny. Hned jsem si ho vážil o kousek víc. Následovaly úžasné černé kalhoty s 13 kapsami a stejně úžasná černá bunda do pasu ještě s více kapsami. Oboje z nehořlavého oděru vzdorné látky ještě jsou pod to chrániče na kolena a lokty. Rameni jsou vyšité v bundě, řekl padre a zálibně sledoval můj zájem. I Alice se začínala tvářit trochu méně odmítavě. Nejen podprsenky jsou na míru a jistě už viděla, jaký kalhoty patřičně zvýrazní patřičné křivky. A tohle je první z náš zázraku, přinesl Sir Henry tenkou neprůstřelnou vestu s vysokým zapínacím líncem a přilehlavými rukávy až pod loketní klouby. A zatraceně tenká, řekl jsem. No právě, padreho oči zazářily. A přitom zastaví i ránu z těžkého kulometu, z 50. Dokonce 3 do tohož místa a dokonce průbojnou municí. Nemožné, 50 se dá zničit tank. Nejen možné, ale i vyzkoušené, řekl Sir Henry. Zase vy, otočil jsem se na mnicha. Tentokrát figurína, usmál se. Střely sice neprojdou, ale i přes všechen úžasné vlastnosti vesty by jistě pochmroumaly žebra. Jistě, ale na co nám to bude? Přece nemyslíte, že po nás pekle budou střílet z těžkého kulometu. Čekal bych spíš zas nějaké kříže nebo svěcenou vodu, nebo tak. Vestu budeme mít pod bundou přirozeně a jak je zřejmé, z pokusu ten materiál skvěle absorbuje a rozkládá kinetickou energii. Opravdu netuším, z čeho po nás v pekle budou střílet. Navíc, víte, co je tohle? Zahrabal si Henry v papírech na vedlejším stole a podal mi fotografii, na které bylo cosi nahnědle sépiového a rozmazaného, jakoby otisk těla s vlastním vousatým hypízáckým obličejem. Turínské plátno, nahlédla mi Alice přes rameno. Četla jsem, že ho nedávno definitivně prohlásili za falešné, řekl jsem. To jistě vycenil zuby padre a není divu, protože vlákna z toho pravého jsou vpředená do našich neprůstřelných vest dost hustě. Takže je to pravda, že v tom bylo zabalené Ježíšovo tělo, když ho sundali z kříže? Zeptala se Alice a zájmem si prohlížela tkaninu vesty. Ano, je to pravda. Spíš byla. Z turínského plátna toho moc nezůstalo. Váš vztah ke křesťanským tradicím se mi líbí víc a víc, padre, řekl jsem. Díky, odpověděl se stejným sarkazmem. Prototyp kombinézy už jste viděli nahoře, tahle je ale ostrá. Vytáhla z něčeho, co vypadalo jako plochá rakev na kolečkách. Uhlově černý overall. Tenhle byl trochu objemnější, samý zip zakrytý chlopní. Na ramenou vyšitá nějaká zařízení. Chladiče, řekl padre. Ohebné, nerozbitné, neprůstřelné, nezničitelné. Ohnul jeden a chladič se sám narovnal. Kombinéza je neprůstřelná, celá 10 minut snese 1500 stupňů. Sama o sobě se zapnutým chlazením 30. Samozřejmě kombinézy by to snesly i déle. Ty časy jsou pro člověka uvnitř, pokud chce přežít. Jsou v tom hadičky, zmáčkl jsem rukáv. To bude asi část zmíněného chladícího systému. Dodal jsem rychle, abych nevypadal jako hňub, který říká očividné věci. Ano, řekl padre. A v něm je ta vaše svěcená voda. Je černá, řekla Alice. Nahoře to byl maskáč. Tohle je také maskáč, řekl Sir Henry, ale rozhodně ne ledajaký. Inspiroval nás jedna kniha, autor je vlastně váš krajan, Čech, Jerry Jánsky. Krvavá cesta, nebo tak nějak, neznáte? Cesta krve Jiří Jánský, opravil ho padre. Ne, řekla Alice, ne, řekl jsem já. Ta kniha je dost špatná, ale je tam nápad s neviditelným obrněncem. A hlavně je tam nastíněno technické řešení, říká se tomu adaptivní maskování a padre tomu podle nějakého obskurního filmu říká predátoří efekt. Co jsem ale měl možnost srovnat, tohle je značně lepší. Téměř dokonalé. Neviditelnost, zvedl jsem obočí. To nedokázali ani v distribuované bance. Inu, co na to říct, usmál se Sir Henry. Máte to i další zajímavý důsledek, vzal si slovo zpět padre. Ta kombinéza nepřilne, voda, špína, bahno, láva, nic. Padre si pohladil holou hlavu.
Dál už jen očekává nefunkce regulace a prostředí. Člověk se nepřehřeje, nezamrzne, nezapaří. Je lehká, pohodlná, nebrání pohybu. Testoval jsem ji na hrazdě, lezl v ní po skalách a po ledovci a skutečně funguje. Neviditelnost regulace prostředí, zatím ji ale vidím, takže jsem neslyšel minimálně jedno příslovečné ale. Čím je to napájeno například? Potěžkal jsem overall, je opravdu lehoučký, žádná baterie. Tímhle vytáhl padre z ploché rakve pár úhlo černých bot. Páni, řekli jsme s Alicí naraz, oba ujíždíme na vysokých botách. Ano páni, řekl Sir Henry, ano páni, řekl padre. Tohle je další z našich zázrachů, technicky nejdokonalejší kus výbavy. V obuvi jsou nášlapné elektrogenerátory plus miniaturní palivové články. Články kombinované s akumulátory pro případ náhlého zvýšení zátěže. Co se týká neprůstřelnosti, nehřelavosti a nezničitelnosti, předčí dokonce i kombinézu. Podrážka je poliformní, takže automaticky mění profil podle povrchu. To bývá trochu problematické. Tak se to dá řídit. Když třeba ze skály přecházíte na led, na ten první krok. A co je zajímavé, nášlapné generátory mají i obrácený chod, čili až s tím naučíte zacházet, nebude problém běžet rychleji než mistr světa ve stovce, anebo vyskočit 4 metry i víc. Důmyslná pravda, co ale, to ale. Ano, jistě, máte pravdu, Jane. Neviditelnost má značnou spotřebu energie, můžeme si zapínat jen na nedlouhý čas, který se navíc bude zkracovat, tak se bude cyklovat a opotřebovávat akumulátory. A odpudivost proti špíně funguje pouze při zapnuté neviditelnosti. Dobrá zpráva je, že boty mají také neviditelný efekt, stejně jako rukavice, přilba, brýle a maska. Stačí jen připojit pár konektorů. I ty zipy, jasně, řekl jsem. Ano, všechny věci budeme mít v kalhotách a bundě pod kombinézou. Proto tolik kapes. Očekáváme vysoké teploty a kombinéza je téměř dokonalý izolant. Prýma další kouzla, zazubila se na Sira Henryho Alice. Už jen tohle. Podal nám po nevelké kazetě potažené modrým sametem. V pravém dolní rohu byl zlatý henryovský erb. Hodinky. Vida, myslel jsem, že se dávají až na konec, za zásluhy. Nejsou to obyčejné hodinky. Nasadte se, prosím. Sir Henry si poklepal na levé zápěstí, kde měl ty též. Už nahoře v pracovně jsem si jich všiml. A všiml jsem si, že stejné má i padre. Mají elektronický krokoměr. A ano, spolupracují s botami, takže i na těch nejdivnějších místech budeme vědět, jak daleko jsme došli. Mají digitální kompas a je v nich i vojenská GPSka, přesná na milimetry. A ne, v pekle nemají satelity ani Američané. Dokonalé zuby se blízkly. Proto ten krokoměr s kompasem, dál teploměr, výkoměr, sledování základních životních funkcí plus minus všechno. A není v nich i skládací bond, James Bond, protřepat, nemíchat, řekla Alice a obracela trochu rozměrnější, přesto nenápadný přístrojek v ruce. Padre se usmál, syn Henry nechápavě nakrčil obočí. Paráda, řekl jsem, co teď? Teď bude výcvik. Hey!